Teď ti ukážu, jak snížit kalorickou hodnotu rýže až o polovinu. A ne, tentokrát to není o květákové rýži. Obě tyto rýže vypadají na první pohled úplně stejně, ale jenom jedna z nich obsahuje méně kalorií, je příznivější pro tvůj krevní cukr a podporuje zdravá střeva. No a tohle všechno se nám náramně pro hubnutí hodí. Je to tak boží, že se ti to bude zdát jako další vymyšlený videotrik. Ale to, co ti teď povím, tak je podloženo vědou. Kalorickou hodnotu rýže snížíš tím, že při vaření do vody přidáš trochu kokosového oleje, rýži uvaříš a potom ji necháš vychladnout. Ideálně 12 hodin v lednici nebo i déle. Odborně se takovému kouzlu říká rezistentní škroby. Jakmile obsahuje potravina rezistentní škroby, tak se snižuje její kalorická hodnota, snižuje se její glykemický index. A funguje jako prebiotikum, což je bezva pro naše střevní bakterie. Tak tohle je mimochodem další důvod, proč se vyplatí se chystat jídlo na jeden až dva dny dopředu do krabiček. Nezapomeň sledovat, protože příště ti ukážu, u jakých dalších potravin můžeš kouzlo rezistentního škrobu využít.